Konečně jsme se dohodli na společném setkání obou rodin. Byl dohodnut oběd na zámečku Větruše, je odtud pěkný pohled na město a také zde lze snadno zaparkovat. Vše organizovala Jana a Jindra. Přijeli jsme jako první a jdeme se posadit. Znovu pohled na nádraží, mosty, Setuzu a vzadu až na hrad Střekov. Lanovkou přijíždí Ivanka. Už jsme tady nahoře nikde, tak jak to s váma vypadá? Jo, takže už jakoby jedete, jo, tou správnou cestou. Dobrý, tak jste tady za chvíli, tak fajn. Prosím? Nevidím. Tak to se sejdeme, to uvidíme. Dobrý, tak Vzájemně se vítáme a představujeme. No, památku, ahoj. Ty jsi mi to zadala. Já jsem obdržela krásné květiny a Jindra se od Ivany dozvídá, že je pradědečkem. Oběd byl výtečný. Skoro všichni si dali svíčkovou nebo kachnu a jen Kuba experimentoval. Chystáme se na přesun, na skřivánek k babičce a tam bude další pohoštění. docela hezky. Hezky vidět, víš, že tady dneska zrovna. Ještě poslední pohled na ústí z výšky, rozloučení s některými hosty a můžeme nasedat. To si musíš půjčit kameru, se víš. To nemůžu si půjčit A kameru. konečně babička přichází na scénu. Ahoj. No ano, večer včera to bylo. Že strejda na tom. Já ne. Kdo? Ale ty když asi sám, Kdo- tak já kdo se to budu učit s našel? tebou. Tak čau, mě se krásně. Jsem ráda, že jsem tě Kdo si vzpomněla, Vítku? Tak jsem No já to tam viděla. Tak říkám, no když už to ten daroval, tak ježišmarja to tam nenechal. Ahoj. Ráda jsem tě viděla. Jo. Se někdy ozvi. Jo, tak já rozumím, že to bude.
Že bychom se sešli v živu. Na naší chalupě. Čaves. Čeče. Když tam Frida dorazí, Je tam ta dálnice, tak tam se jezdí. No, Pěska je vedle, nákladní auto, to tam nemá. Jandělo. Ona ho má asi. Nevím. Asi jo. Rychle, ať jsme první. Co mi dělej? Dělej, ať jsme první, dělej. Vystupujeme z auta, ale vůbec to nejde. Za chvíli už přijedou a my ten čas využijeme koulovačkou. Jsi zaťukala velmi tam. Jsme natočení. Teda, to je rychlost, pojďte dál. Nezvyklý. Začala prostě, jsem říkala, tak já teda doplavu to na půl. Doma už jsme si jen povídali veselé příhody ze života a Bára vyprávěla také o koních. Najednou já jsem prostě koukala dolů a najednou, jak to bylo hezký modrý, bílý, tak najednou takhle prostě, jako když skončí ten stůl a dolů rovn černý tma a nic. Já jsem úplně dostala hysterický záchvat. Normálně jsem spanikařila. Já úplně ještě teďko mi zajíká v krku, jenom o tom mluvím. Vyndala jsem tu hlavu nad vodu a teď jsem začala úplně lapat po dechu a já jsem se hrozně bála té tmy pode mnou, prostě úplně strašně. No prostě tam byla 4 kilometry prostě dolů. Jak ty atoly jsou, že tak tady je 5 až 10 metrů to bylo a to jde tak, že jo. To bylo hrozné. A teď ta loď, samozřejmě ten proud a vůbec všechno, tak všichni už tam byli a teď ono jí to odneslo prostě kousek už teda nad tu tmu teda, jo, že prostě už jako jsem všichni na ně mávali a jdu a nikdo teda neměl vůli, aby pro mě doplaval. No byla jsem, já jsem byla fakt strašně. Neměl vůli pro tebe doplat, když jsem pro tebe skočil. Ale ty jo, ale já nemyslím ta loď, jako že ty by se pro mě nevrátily, jako že bych si nasedla pěkně jako nad mělčinou. No takže Jirka se pro mě vrátil, ale od té doby já jsem úplně pološílená, když nevidím, co je pode mnou. Já jsem už